Je neděle večer, pro nás všechny víkend končí, ale pro Martina Dejdara právě začíná! Tak vám to fimadredy. And I know she'll be the death of me, at least we'll pull it up. And she'll always be the best of me, the least we'll form it up. But the least we'll pull the beautiful and stay forever young. Yes, I know. Yes, I know. She told me the worry about it. She told me she'll hold the mic to mix to me and be the only love. All the misery was necessary when we deep in love. Yes, I know. Yes, I know. She told me don't worry about it. She told me don't worry no more. She told me to play no without it. She told me you never. My face will love it, you. But I love it. Yes, I love it. She don't need to worry about it. She don't need to worry no more. We know that we can go without it. She told me you never need a love. I can see my face. My first love with you, but I love it. Yes, I love it. I can feel my first love with you, but I love it. Yes, I love it. I can feel my first love with you, but I love it. Yes, I love it. Martin Dejdar jako The Weeknd. The Weeknd se vlastním jménem jmenuje Abel Makonnen Tesfaye, jsem zjistil. Je to syn etiopských uprchlíků do Kanady, takže je to představitel takové té větve pop music, která určitě chybí v playlistu Donalda Trumpa. Yes. Je to ta pop music, kterou chce Donald teď trošku utáhnout. Ještě jsem se dozvěděl, že v 11 letech začal kouřit trávu, s kamarádem vykrádali supermarkety, kradli tam léky, nemá dokončenou střední školu. Po některých informacích zase tomu Donaldovi trošku víc rozumím. No, tak asi předáme Weeknda. Ano tak, Ivo, uklidněte se, paní kolegyně. Martine, bylo to jako neskutečně fyzicky přesný a bylo to určitě vyčerpávající a bylo strašně těžký bylo. Udělat. Udělal jste to fantasticky a musím říct, že váš boj se zuby je legendární od dneška. Fantastický. Děkujeme. Janku? No,
Já musím ocenit teda to, že si vydržel jako to je nějaký film U konce s dechem, si pamatuju, myslím, tak tohle to, měl jsem z toho ten pocit, ale ty jsi to jako vydržel do konce. Pak jsem teda jako s napětím očekával, co uděláš s těma vejškama, a to jsi mě teda jako překvapil příjemně, koukali jsme s otevřenýma, prostě vytřeštěnýma očima, bylo to výborné, děkuji. Děkujeme, děkuju. Pavle. No, tak tady jsem se zase nečapal, ale tady vůbec jsem se nečapal, já vůbec nevím, kdo to je, víkend, jako jo. A pošli znáš víkendy, stejně. Ne? Tak jsem to... Ale Dejdara znáš, ne? Dejdara znám právě, studoval jsem teda ten klip zase poctivě, tam jsem teda jakoby byl absolutně nezaujatý tím klipem, takže mě právě zaujalo strašně, jak mě ten Martin nezaujal, stejně jak ten klip, jako jo. Takže vlastně byl to on. Výborně. Tomu se říká pochvala lopatou do obličeje. Děkuju. Děkujeme. Předsedo, chceš se k tomuhle přidat? To myslím netrumfneš. Ne, já... Uvidíme. Já, když jsem tě, Martine, viděl tam nahoře, jak se otevřely ty vrátka a viděl jsem ten tvůj účest, ten reggae účest, já jsem na vteřinku zadoufal, že uslyšíme tvoji legendární píseň. Proč mi říkáš, že tancuji jako bůzík? Vždyť to je jenom reggae music. To je slavná Martinova píseň, já jsem ano, to máš pravdu. Já jí miloval tu píseň, ale potom to byl víkend a musím říct, že ty jako hokejista vůbec jsem nepochyboval, že bys to jako nevydržel dokonce, přece jenom to střídání kolikrát je dlouhý, ale ten dech tam maličko, že jo, jako když už máváš, že bys si střídal a nejde to, protože v té třetině prostě se a tak dále. Jasně. Každopádně to bylo velmi takový jakoby zábavný, takový entertaining to bylo, prostě ze všim všudy, tanečníci, ty jsi to normálně uťapal, uspíval, ale zdá se mi, že nám jdeš podobou do Sagvana Tofiho maličko. Pozor na to, opatrně. Já se polepším. Liška Kohák, 1-1. Martin Dejdar jako The Weeknd. Více videí zdarma na novaplus.cz.